Hezké dopoledne, vážení, je to tady. Jo. My jsme vám slibovali legendu legend. A přišla. Abych to řekl takhle, my tady máme legendu, díky které se mnozí stali legendami. To taky, ale všimně si, že nejenže vytvořil legendární televizi, ale sám se stal legendou. Jo. No, prostě to tak je. Nebudeme pochlebovat. Dobré ráno, pane doktore. Dobré ráno. Vy prý doma nemáte psa Nováka. Nemám. No, tak už budete mít. Hleďte, jo. Děkuju. Teda ale jako... Jeden se našel. Hledali dlouho. Jo, a to je ten vlastně možná 30letý. To je úžas. Zazumáte, že jo, zazumáte. Nevím. Tak. Jsem s ním. Jsem s ním. To je... Hezky. To je ono. To je... No, víc jich nebylo. Hlejte, to vám vedení tohle dovoluje? No, počkejte, co teďko ježíš, dostanu vynadáno hned. No ne, no tak jako, promiňte. Zapnout se, myslím. Ne. Svoboda bez kšant. Jo, takhle. Bez kšant. Jo. No ne, to nejde, jako to jo, nejde. To patřilo k naprosto základní výbavě snídaně. Svoboda v kšandách. Neptám se, kam jste dal vlasy, to se neptám. Ale kam jste dal kšandy? Ty kšandy, já byl ve středu jako host ve snídani a přinesem krabici všech těch svých kšand. No tak to jo. Tak. Mám je schovaný. On strašně zvlčel, co tu nejste. No, pak se vlastně všichni jsme tady zvlčeli. No to je prostě, to kdybych věděla, já ho pohlídám. Jasně. Před těmi 30 lety by se nám teď vyprávěl o tom, co bylo ještě před těmi 30 lety. Co bylo před těmi 30 lety, než nastal den? Před těmi 30 lety byl jeden jediný rok, kdy nám Rada pro rozhlasové a televizní vysílání dala kus papíru. A na tom papíru bylo napsáno, smíte vysílat, tadyhle máte frekvence, má to jednu podmínku, že budete vysílat celoplošně za rok. Danajský dar. Velmi. Nemáte dům. Nemáte techniku, nemáte kameru, lidi. Nemáte lidi, nemáte pořady, nemáte archív, nemáte jediný film a za rok máte vysílat. Jo. Takže musíte sehnat budovu, už jenom povolení stavební. Dneska 3 roky, no právě. Bez problému, no. Tehdy 3 týdny. Jo. Financování. Česká spořitelna byla tehdy velmi velkorysá, správně odhadla, že to bude správné, že to vyjde. Jo. Bylo to veliké riziko, protože všichni říkali, to je nesmysl. Za rok to nejde. To je nesmysl za rok a proti takovému obrovskému molochu, jako je Česká televize, jedna z největších televizí ve střední Evropě, která má všechno. Archív, filmy, lidi, budovu, techniku. Vy nemáte nic. Co ty lidi, jak se scháněli ty lidi? Vy jste pracoval leta v televizi, takže znal jste ty lidi, že jo? Já jsem ty lidi znal samozřejmě, ale většinou to byli lidé, kteří v televizi nepracovali. Nikdy. Nikdy. Takže ten standard bylo třeba ustavit, ale ten tým byl famózní, fantastický, neuvěřitelný. A jak se to učili teda, jako za pochodu za se pochodu. Učili? Za pochodu. Chybami. Ale těch chyb se nedalo dělat moc, že jo? Nemohli jsme si dovolit žádné chyby. Uvědomte si, my jsme za rok začali vysílat kus papíru a za rok jsme vyšili hollywoodské show v Národním muzeu s tanečnicemi, se vším možným, s ohňostrojem. A o pár týdnů až měsíců dál už jsme byli market leader, pak jsme byli suverénní market leader, pak jsme byli největší market leader v Evropě. A ty televize ale vznikaly v podstatě v těch 90. v tom východním bloku všude, že jo? Ano, ale se zpožděním tak 4-5 let po nás. Aha. No, pomalu. Jakože ale hlavně vznikaly 2-3-4 roky. Jasně. Já to znám, protože jsem tam jezdil, zvali mě tam jako guru přijede, on nám poradí, protože on to nastartoval za rok, my už se pekelcujeme 2., 3. rok. A co vás vlastně k tomu vedlo do toho jít tehdy? Jako... Jít si pro ten papír, když to zjednoduším. Televize je droga. Vy osobně to znáte. Pozitivní droga. Jasně. Pozitivní droga. Televize, jak si s ní jednou začnete, tak už bez ní to je hodně obtížné být. Já to vnímám tak. Asi, já jsem do televize přišel poprvé 1. května 1953. S tatínkem.
Můj tatínek mě tam přivedl, protože pracoval někde v telekomunikacích. A to bylo první vysílání televize a já jsem tehdy jako kluk, 53, to mě bylo 8 let, jako 8letý kluk jsem mohl podat ruku panu Filipovskému, který tam vystupoval tehdy. Takže já jsem si začal s televizí hodně brzo. Potom jsem pracoval v televizi v československé tehdy televizi, komentoval jsem lety Apollo, možná jste zahlédli. A začal jsem od toho nejnižšího stupínku. Asistent produkce, šestý asistent produkce, pak pátý, čtvrtý, třetí, druhý, první, produkční, režisér, redaktor, publicista na obrazovce. Takhle to běželo. A tohle, vlastně. Jak, tohle, když projdete, potom jsem z televize byl odešet, po vysílání Skleti a následných rocích. Já nevím, jestli víte, že co to bylo vysílání Skleti. To bylo vysílání proti invazi vojsk. Poslední studio, které ještě vysílalo, než ty obrněné transportéry tam vyjeli. Skleť byla vysoko, tak se tam kolikým dotrvalo. To tam byl vysílač. Jasně, tam je do dneška. No, tam se kamera napojila přímo na vysílač a vysílalo se. No a tuhle zkušenost nezapomenete. Potom byla pauza, kdy jsem s televizí pracoval pod jménem Vladimír Silný. Ano, to bylo na Slovensku vlastně. To byly Okna vesmíru do Kořán. Miluju. Skvělej Okna vesmíru do Kořán a přibližně 100 dalších scénářů. Ale také jsem tam režíroval a nikdo nesměl říct, to je ten železný, pozor, ten nesmí. Jo, Slovensko byla taková zvláštní ostrov za komunismu. No a když najednou přišla revoluce, najednou se to všechno otočilo a vy jste najednou mohl napsat něco, dát to na radu pro rozhlasové televizní vysílání a říct, dejte mi ten papír. No ale já jenom chci říct právě. To je výborný, že, ale... No. Když jste v té televizi dělal ty desetiletí na různých pozicích, tak jste si musel vytvořit nějakou představu, jakou byste chtěl svoji televizi. Ono to má jednu výhodu. Tehdy to nešlo, že jo? Nikdo vám nemůže říct, ono to nejde. No jasně. Že vy víte, že to jde, protože jste to dělal. Jo. Já jsem kameroval, já jsem režíroval. Takže nikdo nemohl říct, hele, to nepůjde, to jasně. Určitě nepůjde. Takový šéfové jsou nejhorší a pak si ještě vymyslí pořád. Je to strašný. No, je to strašný. A pak si vymyslí pořád, který sám moderuje a ten pořád má velký úspěch a vlastně no, se dostal do teletele a všichni vás znali. Vlastně, volejte řediteli, já jsem byl vlastně první youtuber, jak se dneska říká, nebo influencer. Pokud neznáte, jo. Podívejte se na kousek. Máme pro vás ukázku. Tak jdeme na to. A jedeme. Tak přátelé, ať je to nejlepší televize, jaká tu kdy byla. To se povede. Jmenuji se Vladimír Železný. A jsem generální ředitel televize, na kterou se právě díváte. Dobrý den. To je Novák, to není Železný, toto. Zahajujeme cyklus pořadů, ve kterých s vámi chceme hovořit o problémech, které jsme vyvolali tím, že jsme se vůbec objevili. Pěkné sobotní poledne, dobrou chuť, pokud právě obědváte. Odjíždíme z loga televize Novy, vybavené velkou pomláskou. Sedíme ve studiu, Barbora a Markéta zvedají telefonní sluchátka. To je neklamná známka toho, že vysíláme živě, teď a tady. Pěkné poledne, dobrou chuť, pokud zrovna obědváte. Vítám vás u pořadu Volejte řediteli. Dobrou chuť, pokud právě obědváte. A přesně jsem říkal, že máte furt ty brýle a pořád stejně si s nima hrajete víceméně. No takže to byl vlastně influencer, no. Ano. To byl on. Nemáme český překlad, já nevím, jak byste řekl influencer. Ovlivňovač to je. Ovlivňovač. Vliváci to jsou. Vliváci a vlivačky. Já jsem ve vašem pořadu milovala toho animovaného Zazu, jak vás zlobil. To byl provokatér. No, to víte, po určitém čase ta televize začala také upadat do takové té
strojenosti takové té, že jako, jo, místo kšant si někdo veme sako a pak tady sedí a něco povídá, jo. Ale to je jenom venku, takže, to je jenom zvenčí. A teď šlo o to narušit, jak? Jasně. No, tak přišel tenhle provokatér, Zaza, víte, co znamená Zaza? Zase zajíc. Už zase zajíc. Jo. Takže Železný něco chytrého, moudrého říkal, vyvolejte řediteli. A teď najednou z boku se tam vnořil Zaza, animovaný, přeběhl obrazovku a dělá. Neposlouchejte ho, neposlouchejte ho. To je nesmysl, co říká. A zmizel. A takhle provokoval v celé řadě seriózních pořadů. A ono to mělo dobrý efekt. Ono to mělo dobrý efekt dovnitř. Víte, ta televize je nejenom pro diváky. Ta televize je strašně důležitá pro ty, kdo ji dělají. Já už jsem říkal, je to droga. A na té televizi zvenčí je hned poznat, že ti lidé to dělají s radostí, uvolněně, kreativně, že mají chuť to dělat. Že to není zaměstnání, že to je povolání pro ně. To je úžasný. A ten Zaza tomu velmi napomohl. V okamžiku, když jsme začali trošičku tak jako být televize jako všechny ostatní, tak přišel Zaza a najednou jsme nebyli televize jako všichni ostatní. Zase zajíc. Zase zajíc. Zajíc je dobrý prostě. Zase, to byla zkratka, zase zajíc. Ano, Zaza. Ano.